Současné povodně zasáhly život skoro nás všech v České republice, ale i v okolních státech Evropy. Všichni víme, že vojáci jsou zapojeni do pomoci při živelných katastrofách. Věděl jsi ale, že i samotné NATO je připraveno na takové situace? NATO totiž není pouze organizace, co zajišťuje bezpečí v případě války, ale i při živelných katastrofách. Dozvíš se, jak členské, ale i nečlenské státy mohou o takovou pomoc požádat, kdy ji Česká republika v minulosti využila, a jestli Ukrajina může České republice poskytnout pomoc, jakou slibovala. Tak se koukej až do konce. Já jsem Káťa a tohle je Beyond the Barracks, na kterém se věnujeme vojenským tématům. V tomhle videu jsem se rozhodla sdělit nějaké základní informace o tématu, kterému jsem se jistou dobu věnovala, což je mezinárodní pomoc při katastrofách. Několik let jsem byla součástí projektu Pražský studentský summit, který je pro středoškoláky a vysokoškoláky. Těm to maximálně doporučuji. A byla jsem součástí modelu NATO. V dnešní době se strašně často setkáváme s názory, že NATO vlastně vůbec nepotřebujeme, přece tady nemáme válku, ale často se opomíjí to, že NATO nám pomáhá i jiným způsobem. Začneme se strukturou NATO, která je spojená s řešením těchto situací. A zmíním dva takové základní instituty. Každý členský stát NATO má na svém území takzvaná Centers of Excellence, což jsou tréninková a výuková centra. Vždycky jsou zaměřeny na jednu specifickou oblast a v Česku je to Centrum pro ochranu proti zbraním hromadného ničení. Tohle centrum se nachází ve Vyškově a je to důvod, proč můžeš vidět ve Vyškově pobíhat lidi v různých maskáčích. Zrovna tohle naše centrum nemá co nabídnout při řešení živelných katastrof, ale v Bulharsku se nachází Centrum krizového řízení a reakce na katastrofy. CMDRCOE organizuje simulační cvičení, koordinuje civilní záchranné složky s vojenskou podporou, pořádá různé semináře a sdružuje odborníky. Jedná se o takový stálý hub, který by měl rozvíjet inovace v odvětví a měl by integrovat členské státy NATO. Ale nemá na starosti už samotnou reakci na katastrofy. Pak je tady EADRCC, což je Euroatlantské centrum pro koordinaci odezvy na katastrofy. A to už je ten orgán, který zajišťuje vzájemnou pomoc. Funguje od roku 98, ale podobný systém je v NATO už od roku 53, kdy byly záplavy v Belgii, Nizozemsku a Spojeném království. A teď už jak EADRCC funguje. Je to takový domeček, co spojuje ty, co pomoc chtějí poskytnout a ty, co ji potřebují. Pomoc může být poskytnuta buď během 24 hodin, 48 hodin nebo 72 hodin. Odvíjí se to od toho, jestli ty státy jsou partnerské, členské nebo v rámci nějakých dalších spoluprácí. A pak samozřejmě, jak je ta pomoc velká a jak geograficky daleko to je od těch míst, které budou tu pomoc nabízet. Do těch 24 hodin zpravidla dokážou státy pomoct ostatním členským státům NATO. Jak už jsem trochu nakousla, pomoc mohou nabízet i přijímat nečlenské státy. A to ve dvou různých skupinách. Jsou partnerské státy NATO, kam patří Ukrajina, Gruzie, Japonsko, Jižní Korea, Bosna a Hercegovina, Srbsko a další. A pak jsou specifické programy. Mezi ty specifické programy patří třeba Středomořský dialog nebo Istanbulská iniciativa pro spolupráci. A kdo tady tuhle pomoc zaplatí? No, oficiálně by to mělo být tak, že stát, který si o tu pomoc požádá, tak si ji plně zaplatí. Často se ale stává, že ta pomoc je poskytnutá prostřednictvím daru. Taky se nedá asistovat úplně každé zemi. Ta země se musí postarat o to, že ty záchranáři, vojáci, doktoři, kteří tam přijedou, tak musí mít dostatečné zázemí. Takže musí mít přístup k telekomunikacím, frekvencím, mohou využívat satelity, je potřeba jim zajistit pracovní víza, jestli to potřeba, ubytování, stravu a podobně. EADRCC nefunguje samostatně v NATO a všechny rozhodnutí o tom, kam pomoc přijde, tak musí být schváleny ze zhora. Mohla by prostřednictvím EADRCC poskytnout pomoc Ukrajina? Ač to zní divně, ano, a je to i pochopitelné, protože od roku 2015 se Ukrajina účastní mezinárodních cvičení. Právě v roce 2015 ji dokonce organizovala na svém území a tématem nebylo nic jiného než zemětřesení a povodně. Záchranné týmy mimo jiné na těchto cvičeních testují navigační a kontrolní systémy, jako je třeba SEARS nebo NICS.
Pokud tě tady tohle téma zajímá, napiš to do komentářů a já na to zpracuju další video. Česká republika v rámci EADRCC získala pomoc minimálně dvakrát, a to v roce 2002 při povodních a pak při covidu. Jsme taky významným přispěvatelem. Pomáhali jsme při povodních na Ukrajině v roce 2020, při covidu, při zemětřeseních v Albánii v roce 2019 nebo při lesních požárech ve Švédsku v roce 2018. Doufám, že jsi se dozvěděl něco nového a přiblížilo ti to, jak na to funguje. A nezapomeň tenhle kanál odebírat pro další vojenská videa.